Deník Raka 2 je pro mě mimo jiné velice významný tím, že jsem se měla možnost v ní propojit s Filipem Topolem, což je můj nejvíc oblíbený český básník, je to bývalý frontman kapely Psí vojáci. Již bohužel není mezi námi, čímž mě hodně naštval, ale i proto jsem měla tak silnou potřebu se vlastně s ním trošku spojit i po jeho smrti a dát mu prostor ve své knize a vlastně mu tím vzdát hold. A jsem velice ráda, že s laskavým svolením dědiců jsem si mohla použít jakékoliv básně dle libovolného množství, čeho si velice vážím. Já bych vám chtěla přečíst dneska jednu z nich. Jmenuje se Když a patří mezi, jednoznačně mezi moje srdcovky. Střepy mi nosily noci. Jak jsem se otáčel, ležely na okně. Záhadné pozvánky, zdánlivě chladné přísliby. Někdy jsem jich měl v dlaních celé hromádky, jindy zas stačil jen pohled a sám se mi střep přilepil na prst. Nejdřív jsem netušil, co to má znamenat a co po mně noci chtějí. Tvářili se sice, jako by se jich to netýkalo, ale brzy jsem pochopil, že jim na té naší nové hře asi záleží. Později jsem si uvědomil, že střepy přes veškerou svoji rozmanitost a pestrost mají něco společného. A když jsem je k sobě přiložil, zcela přirozeně se doplňovaly a vytvářely tak náznak jakéhosi obrazu. Bylo to zrušující a měl jsem z toho malé, divoké závratě. V té době jsem byl odsouzen k temnému nic nadělání a čekání na rozsudek vyšších mocností, které se pomocí skalpelu chtěly přesvědčit, jestli je opravdu v těle tma, jak jsem předtím tvrdil jednomu svému poněkud zmatenému příteli. A tak jsem pokorně, ale i s jistou netrpělivostí, každý den čekal na setmění. V okolí byli psi a křičeli rackové, občas zabzučel výtah, nebo sousedi měli nádobí. A já pomalu bral jeden střep po druhém a lepil je a skládal dohromady. Ve chvílích, kdy se země přestávala otáčet, jsem objevoval dvůr a vítr. Všechno se vlnilo v modrém tichu. První 3 měsíce byly noci nejštědřejší. V opravdu hlubokém údivu jsem viděl, jak mi pod rukama roste kouzelná mozaika, jejímž autorem jsem sice nebyl, ale přesto jsem všemu, co zobrazovala, rozuměl a cítil, že to tak má být. Poté, co vyšší mocnosti nahledy do mého těla usoudili, že je v něm opravdu tma, a zašeli ho zase nití, nebývalo už střepů na okně tolik. Zřejmě mě noci chtěli poněkud šetřit a s příchodem jara spíše konejšit, než rozněcovat mou bez tak již spráskanou představivost. Přesto ta trošku halucinogenní hra trvala dál a na konci roku jsem se zastavil a pořádně se podíval, co to vlastně vzniklo. Zatajil se mi dech. Co to bylo, ty střepy? To nebyly pohozené nechty zla, ani to nebyly střepy, které se cenivě blízkají na zdech blázinců nebo vězení. Byly to malé, blištivé dárky, skrz které jsem se mohl dívat a viděl jsem snad všechno. Od něhy dřevěných tulipánů až po ty nejstracenější bezmoci. A hlavně, viděl jsem rok a ta věta se mi zařízla do mozku.